Dámy a pánové, jsem zpět. Ano, je to k nevíře, ale konečně už jsem zcela vyléčen. Dal jsem si také menší dovolenou a teď jsem plný energie vydávat videa dál, protože jsem si vyzkoušel měsíc té práce a musím říct, že jsem si tak trošku vypočítal, jak by to teoreticky mohlo vycházet a věřte mi, že to bude stát za to. Každopádně asi hádáte, co by dneska mohlo přijít. Přesně tak, máme tady hodnocení kanálu a jelikož mám fakt skvělou náladu, tak si to dneska dáme s Pepkou. Každopádně, dámy a pánové, chtěl bych vám strašně moc poděkovat, protože už nás tady je krásných 750 odběratelů, za což vám opravdu děkuji. Vy jste mě nesklamali, vy jste tady prostě zůstali, čekali jste, až prostě opravdu dorazím opět pro vás točit videa, což je samozřejmě hřející u srdce, já si toho nesmírně moc vážím a proto jsem se rozhodl, že začneme hned prvním videem a to tím, že pomůžeme pro změnu zase vám, kteří jste se podepsali pod minulé hodnocení. Každopádně to dále nezdržujme a pojďme rovnou na to. Mé jméno je Frajer a já vás tady vítám u dalšího hodnocení kanálu v roce 2022. Jdeme na to. Jako prvního tady máme Numbershima Marvel srdíčko modré. Okay. Tento člověk si s grafikou velice pohrál, protože jak se říká v jednoduchosti, je síla. A můžu vám říct, že banner i logo vypadají opravdu, ale opravdu super. Možná bych jenom zvolil do toho loga nějaký podobný formát, jaký si zvolil třeba tady. Protože když se podíváme, tak všichni víme, v jakém programu tohle bylo děláno. A je to prostě děláno v malování. Teď už je jenom takový ten menší rozdíl, jestli je to 3D či obyčejné. Za mě je to asi podle mě 3Dčko, protože to je dneska takové nejpoužívanější. To staré malování už se moc nepoužívá. Nicméně to logo bych trošičku poupravil a klidně bych se vůbec jakože nebál to NŠM nějak zakomponovat normálně třeba Arielem, jo, což je samozřejmě formát písma, a nějak to dát do těchto barev. Vůbec bych jako nad tím nějak nepřemýšlel, ale to je čistě můj názor. Za mě je to ale v celku v pohodě. Co se týče náhledovek, tak už při náhledovci, když jsem vlastně navštěvoval tento kanál jako první, tak jsem si řekl, čest kolego kámo, jak je, prostě jako další člověk se v masce prostě a dává těm kanálům prostě šmrnc. Jasně, sledovanost už je trošičku ta jiná kategorie, já se sledovaností mám taky docela velký problém. Je to prostě, jsou to ty těžké začátky, jo, ale postupem času, když lidi začnou projevovat zájem o ten kanál, tak věřte mi, že už to bude zase o něco lepší. A ten kanál samotný s tím tvůrcem pak rostou číselně hodně nahoru. A je to samozřejmě velice pěkné. Nicméně tenhle ten člověk prostě si zvolil takový ten druh náhledovek. Jednoduchý, čirý, prostě super. Takže hlavní motivace je hlavně název videa. Za mě úplně jako v pohodě. Náhledovky jsou fakt jako v klidu. Jsem tam tady dal i jinou náhledovku, což je samozřejmě zcela v pořádku. Ale vesměs používá ten samý styl, což je samozřejmě to, co byste měli na kanále mít. Z logického hlediska. Moje videa jsou zábavná a jsou pro mladší diváky. Což je samozřejmě důležitá informace pro někoho, kdo se snaží sledovat tento kanál. A za mě je to určitě úplně v pořádku. Dámy a pánové, představuji vám mého kolegu asi tady na YouTube. A to už jsem si myslel, že jsem takový jeden z těch mála, co prostě používá tu masku a toto. Vidím, že nejsem jedinej. A nesmírně mě to těší. Takže bych to měl asi zhodnotit úplně jako upřímně, což dělám pokaždé, když hodnotím. Trošičku pár úprav by to chtělo, ale ne zas tak velkých. Ten obsah videí je samozřejmě superový, takže za mě krásných 9 z 10, protože tenhle člověk si určitě zaslouží mnohem větší podporu, než má teď. Neříkám, že ta podpora je špatná, ale zaslouží si prostě větší. Mnohem větší, takže nalítněte prosím na tento kanál a odebírejte, bude za to určitě moc rád. A my jdeme dál. Jako další na řadě je pan Jura. Pan Jura má opravdu úžasnou grafiku, to vám říkám už předem. Akorát, že ten obsah videí už je trošičku horší. Každopádně ještě bych tak úplně nepředbíhal, protože tato tvorba má jistě velký potenciál a myslím si, že ten, kdo chápe anime, pochopí i tento kanál. Takže budu moc rád, když tento kanál plně podpoříte, protože anime má za mě docela velkou podporu, kdysi. Já se přiznám, budu prostě upřímný, já jsem na každém videu upřímný, takže já vám to řeknu na rovinu. Já jsem anime nesnášel, přišlo mi to prostě jako největší kravina, ale tím, že se přesto dá fakt bombově naučit anglicky,
tak to má pro mě velký shoutout, jo, prostě jako, není to úplně bad, not bad, jo, změnil jsem názor, už je to nějaký ten pátek a musím říct, že za mě teda jako je to v pohodě a každý prostě sleduje a vnímá to, co chce, jako, proč ne. Popis těch AM, jasně. Možná, že to je anime music video, nejsem si úplně jistý, já fakt ty zkratky neznám, omlouvám se autorovi, ale bohužel já jsem v tomhle Pepega. Nicméně za mě určitě je to v klidu kanál, já se ještě podívám, kdy za 1.4.2021, jasné, takže ty jedeš nějak, asi to vypadá, že trošičku na novo. Nicméně snaž se trošičku vydávat víc ty videa, já mám teda co mluvit, ale já jsem byl teďka fakt jako nemocný, takže ode mě to trošku sedí, že? Nicméně snaž se teďka do těch videí fakt dávat hodně, snaž se prostě udělat všechno pro to, aby ta videa byla aby vycházela prostě pravidelně a ten kanál bude růst. Věř mi, bude to tak, protože když tady máš 100 zhlédnutí, tady skoro taky, tak nevidím důvod, proč by si za chvilku neměl mít i 100 odběratelů, jako za mě prostě úplně v pohodě a tento kanál má ode mě krásných 10 z 10, tady se nemám o čem bavit, prostě velký shoutout a doufám, že to dotáhneš i dál, každopádně my. Jdeme dál. Dámy a pánové, další je pan Seppo Monstercraft. Nebo Minecraft. Je to prostě pan Seppo. A pan Seppo, jak už jste mohli poznat, se právě věnuje Minecraftu. Grafika je přelomová a je to super. Velká pochvala. Co se týče náhledovek videí, nemám s tím skoro žádný problém, jenom by to chtělo trošičku více, jakože vyzdvihnout, trošičku poupravit, možná ta vizualizace u některých je trošičku nízká. Všechno se dá spravit v pohodě, já do dneška, když vidím nějakou miniaturu, kterou jsem kdysi udělal, tak ji normálně překopuju. Na Instagramu sice je furt stará, ale teďka už je tam třeba aktuálně nová. Nestyď se za to, normálně překopej ty miniatury, nic se nestane. Nicméně, zase takové úpravy bych tu nedělal, je to jenom taková rada do budoucna. Co se týče samotného popisu, jasné, klasický youtuberský popis, jako tady není co, jo, že tady má ten zvuk, co používá prostě donaty a podobně. Jako za mě úplně v pohodě. Za mě úplně v pohodě. Já si myslím, že tenhle ten typek si zaslouží, včetně i obsahu videí, který je přelomový, 10 z 10. Ty blahu, já dneska jedu bomby na odvány. 10 z 10, já si myslím, že tady se není o čem bavit, jako fakt, velký shoutout a my se můžeme pustit dál. Jako další je na řadě Roman Neubauer. Roman je vyloženě asi streamer, protože když se na to podívám, tak prostě náhledovka a to logo má prostě ten svůj styl. Myslím si, že to funguje jako záznamy, prostě, jestli jsem to správně pochopil. Jo, má tady prostě ten stream 2, což jsou vlastně... Jako, má tady prostě takové ty videoklipy, jo. Které si pouští podle mě na pozadí. Nevím, jak to máš asi s copyrightem, podle mě máš asi docela problémy s copyrightem, nicméně tenhle ten člověk, tohle slouží spíše jako podklad pro jeho streamy. Pokud jsem to pochopil správně, jo, pokud ne, tak tohle hodnocení tím pádem bude neplatné a pro mě to bude velká šmůla. Každopádně, dámy a páni, já si myslím, že ten kanál nemůžu zhodnotit z toho důvodu, že to není youtuberský kanál, ale streamerský a já jsem slíbil, že na streamerské kanály se budeme potom v budoucnu dívat, až jak budu na streamu, pokud vůbec, takže ten kanál má za mě bohužel 0 z 0, protože nemůžu zhodnotit tento kanál. Je to z toho důvodu, že tady není co hodnotit, protože to nespadá pod kategorii YouTube. Kdybyste měl přímo ty streamy pro YouTube, je to v pohodě, ale ty tu nemáš nic a bylo by to nefér vůči ostatním, jestli mě chápeš. Takže bohužel, nicméně věřím, že se ti určitě daří a určitě hodně štěstí. A my jdeme dál. Dámy a pánové, další je Mr. Mark. Mr. Mark je někdo, kdo to prostě bere v celku vtipnou metodou, což je samozřejmě zcela v pořádku. Prostě banner a logo mají vzbuzovat vtip, což samozřejmě vzbuzují, ta jednoduchost je prostě pohoda. Jen bych trošičku možná vylepšil tady ty okraje, ale to je čistě můj názor. Jo, že třeba toho Patrika bych tady normálně ještě protáhnul dolů, ale to je jenom... Jak říkám, takové ty detaily, které jsou jenom, co bych já udělal, kdybych tenhle kanál dostal jako pod ruku. Nicméně, náhledy videí jsou prostě vtipné, má to prostě evokovat to, že tady děláš parodie, což je samozřejmě zcela v pořádku. Samozřejmě, že neříkám, že občas by to nechtělo nějakou úpravu, ale jak říkám, parodie jsou prostě parodie. Nicméně, co se týče samotných informací, máš tady nějaký count,
milion odběratelů, ty jsi dobrý. Každopádně 100 sobů už si překonal a jedeš už na 200, takže ta 500 tam za chvilku jako bude, tady není o čem, protože ten obsah videí je samozřejmě zcela v pořádku. Za mě tenhle člověk určitě, ale určitě 10 z 10. Blaho, já dneska normálně jedu bomby, je to možný? Wow, prostě dneska rozdávám to hodnocení jedna radost. Každopádně doufám, že tohle hodnocení berete na vědomí a že budete dělat všechno pro to, aby vám toto hodnocení právě zůstalo. Díky moc za pochopení a my jdeme dál. Tak a jako posledního tady máme Mimovec. A něco mi říká, že někoho podobného s tímhle jménem, nedej bože i toho samého, už jsem hodnotil. Já doufám, že ne. Protože to jméno mi strašně něco říká. Jakože krutě mi to něco říká, ten Mimovec. Buď to se ti lidi jmenují sakra stejně, což je velká chyba, anebo prostě si ho pletu s někým. Tak určitě. Ale já mám dojem, že tenhle člověk už tu prostě byl. Já si to ověřím a pokud už tady na kanále byl, tak v tomhle hodnocení automaticky nebude. To je jednoduché, takže já ho zhodnotím, pak si ověřím, jestli tu byl nebo ne. A pokud tu nebyl, tak tu zůstane, pokud tu byl, tak letí pryč, tady není o čem. Každopádně, když začneme grafikou, přelomová topová. Prostě grafika je super, tenhle člověk prostě zjistil, že ta grafika má ten potenciál, tak ji předělal a vypadá fakt v pohodě. Grafika videí jednoduchá, prostá, prostě super. Obsah videí taktéž topová, prostě výborná. Těch videí tu má, taky mají dost, bych řekl, přesně tak. A tenhle Mimovec tu nebyl. Protože podle mě takhle Mimovec nevypadal. Dobré. Tak to jsem si ho spletl s někým, kdo měl stejné jméno. Nebo minimálně podobné. Takže se omlouvám, moje chyba. V pořádku, v klidu. Takže playlisty, toto, kanály, jasné, informačka. Asi tam nic nedal, asi si myslel, že to není úplně podstatné. Což samozřejmě nemusí být, když nic nemáte, tak prostě co tam dávat. Každopádně, tenhle člověk si myslím, že si zaslouží, i když je tam pár takových detailů, které bych možná pozměnil, ale to jsou fakt jenom detaily. Každopádně 9 z 10 si myslím, že je opravdu nádherné hodnocení a myslím si, že tenhle kanál má hodně velký úspěch k tomu, aby dosáhl mnohem vyšších cílů, než má aktuálně teď. Takže hodně štěstí do budoucna, dámy a pánové. Tohle je z dnešního hodnocení těchto kanálů samozřejmě vše. Tak a tohle bylo hodnocení kanálu pro tento měsíc a pokud chcete být i vy v dalším hodnocení a neobjevili jste se tady, tak určitě se podepište i pod tohle videjko, protože výběr je vždycky stejný a vždycky každé hodnocení kanálu vychází poslední den v měsíci. Budu se na vás opět těšit v dalším videjku, který vyjde dle stanoveného rozvrhu. Každopádně se lidi mějte a v dalším videu čus.